Minulý týden konečně začala naplno lyžařská sezóna a tak výstava na lyžích do cukrárny přišla v pravý čas. Vernisáž výstavy, která mapuje historii lyžování a cukráren na Lanškrounsku, se konala v Městském muzeu v sobotu 23. ledna. Najdete zde jednak prorozmělné exponáty z 30. až 50. let 20. století. Jsou zde vystaveny lyže, sáňky a brusle, vlastně v podstatě až můžeme říct do těch 70. let, 80. 20. století, no a také je zde stylizovaný interiér cukrárny z 30. let 20. století a výrobna. Já jsem nakontaktoval v minulosti, to už je 2 roky dozadu, muzeum s panem Slonkem v Novém Městě, který má doma krásný muzeum, protože to je tradiční firma, která vyráběla lyže už dávno a dávno, úplně v těch začátcích, jeden z prvních v Česku. A ten nám zapůjčil lyže a další věci, vosky. O hudební doprovod vernisáže se postarala skupina Tutti Flauti pod vedením Jany Nové. Na slavnostním zahájení výstavy se sešli i někteří bývalí členové lanškrounského lyžařského oddílu, mezi nimi také trenéři František Bartoň a Jindřich Hressler. Starosta jim za jejich práci jménem města poděkoval a předal jim drobné upomínky. Pomínám z radosti, byla to bezvadná parta, užili jsme si hodně legrace a někdy i takových krušnějších chvíl. Já jsem rád, že doposud potkávám lidi, který jsem učil nebo naučil běhat na lyžích. Potkávám je pod Bukovou horou a mám z toho radost. Na druhou stranu mě trochu mrzí, že oddíl de facto v Lanškrouně skončil. K pamětníkům patří i bývalý trenér cyklistů Jiří Vodička. Jehož fotografie zimních scenérií z Čenkovic a Červené vody výstavu citlivě doplňují. Já pamatuju lyžování v Čenkovicích, kde tam nebyl ještě vůbec žádnej vlek. My jsme tam jezdili jako 14-15 letý kluci a vždycky jsme ty lyže vytlačili nahoru pod les, svezli jsme se. No a pak jsem přišel z vojny a po nějakých rocích už tam vlek byl. Vlastně to založil i Karel Hájek z Český Třebový, který tam první udělal vlek tak, že tam zatáhl německý motocykl, který měl navíják, přivázal ho k tomu prvnímu smrku. Vždycky to roztáhli dolů, 12 lidí vyjelo nahoru a jeden to zase stáhnul dolů a znova tak, a takhle se tam ty lidi vozili. No a potom později on koupil nějaký starý sloupy vyřazený z dráhy a vybudovali tam takový to první, tu kotvu. Výraznou osobností lanškrounského lyžování byl i Jaroslav Cop. Na výstavě jsou k vidění jeho unikátní filmové záběry z poválečné doby. Pan Cop byl také lyžařský trenér a jeho vlastně dcera přijela a přivezla nám tyto unikátní snímky a jsou zde krásné lyžařské kreace pana Copa po konci druhé světové války. Jaký vztah k lyžování mají návštěvníci výstavy? Lyžujeme od malička už, to znamená od 10 let. Jezdí se do Čenkovic, když se otevřela sezonka tady v určitou dobu, tak jsme se učili tady lyžovat. Televizi dobrý. Nelyžuju. Aha. Sjezdovky vůbec, občas běžky, ale na těch jsem tak 6 let nestála. My hlavně teda jezdíme na běžky, tady je krásný horský terén, my navíc bydlíme na vesnici. Jo, byla jsem v Colorédu, asi 2 roky zpátky, super. Jsou tam delší trošku sjezdovky než u nás, ale v běžkách jezdím občas. Poprvé jsem byla s gimplem tady a asi od té doby jsem možná ani nebyla, ale včera mě maminka řekla, že možná bych měla jít zítra to zkusit, tak uvidím, jestli to dopadne. A co cukrárny? To už je pozitivnější, ráda peču, peču hodně perničky, ráda zdobím cukroví, dorty, to je lepší zájem než lyže. Určitě sladkosti má každý rád, že jo, tak myslím si, že rád je velice navštěvuji a rád se podívám i na dobré a chutné velice dobré věci. Cukrárny a všechno, co je sladký, jsem já, takže ke mně všechno sladký. No, takže jediné, co já dostávám k narozeninám, k Vánocům, jsou vlastně jenom čokolády a všechny dobrůdky, takže já to úplně miluju. No. Takže já, když to vidím, tak to je super. A na co dalšího se při návštěvě výstavy na lyžích do cukrárny můžete ještě těšit? Jsou zde takové unikáty, jako například sudové dušky, které se vlastně vytvářely z dřevěného sudu. Nebo zde máme sáně, které sloužily na dopravu, na přepravu sena, sáně rejdovačky, a nebo také sáně vlčky, které sloužily k rychlé jízdě. Takže zde najdete tulení pásy.
Tulení pásy sloužily k tomu, že se vlastně dali ze spodu na skluznici lyží a sloužilo to k dobrému šplhání do kopce. Také je zde přístroj na ohýbání lyží od pana Milana Slonka.